Další hráč z naší fanfarové bedničky jménem I'm Ducky, hodíme mu to tady někam pryč. Podíváme se tady do první bedny, co uvidíme, která nám jde otevřít. Výborně, dáme sem jeden shadow klíč. Má tady hlavu skeletona, což znamená, že tady bude mít skeleton spawner z největší pravděpodobností, si myslím. Tady má k tomu nějaký pěkný průchod, kde zároveň má i nějaký sklad. Má tady ohraničený obočko řetězím, aby nespadl. Dejme tomu, že to funguje. Zároveň tady má nějakou melon farmu, který má vydělává penízky. Tady má nějakou village. Nevím, jak to popsat, mlýn s chybějící vodou a nerostou mu tady víty, jak mají. Každopádně jezírko nesmí chybět, sluneční může být. Tohleto je co za blok? Mat? Dobře. Mood prostě blato, jo, asi jo. Má tady jeden beacon, tady má něco, jo, tady si mění barvičky na druhým beaconu, tady má něco pod vodou, spawner na squidy, koně a to je všechno.